A my pokračujeme to studium, ve kterém jsme, tak pokračujeme téma duchovních darů. Pokračujeme téma duchovních darů. A v následujících týdnech, třech týdnech, se budeme hlavně bavit o dvou duchovních darech. Kapitola 14, ve které jsme dneska, do které jsme se dostali, je o dvou duchovních darech hlavně. Je to o mluvení v jazycích a o proroctví. A zrovna tyhle dva dary jsou možná nejvíc kontroverzní duchovní dary, které jsou v církvi, a možná ještě uzdravování. A v církvi je na ně několik různých pohledů. A tyhle následující dva týdny, místo aby jsme úplně šli skrze kapitolu 14 verš po verši, tak to uděláme následovně. Dneska se budeme soustředit na mluvení v jazycích, jenom na mluvení v jazycích. Příští týden se budeme soustředit jenom na proroctví a ten třetí týden projdeme tu kapitolu. Já si myslím, že to je důležitý téma, a protože je na to strašně moc různých názorů, tak si myslím, že je dobrý, aby jsme chvilku se zastavili a prošli jeden po druhým. A já jsem nejdřív plánoval, že udělám jazyky a proroctví dneska a příští týden udělám tu 14. kapitolu, ale když jsem už měl asi 45 minut napsaný jen o jazycích, tak jsem si říkal, že byla škoda, kdyby jsme to takhle zrychlili. A my jsme předchozích několik týdnů mluvili o jedné věci. Mluvili jsme o tom, že jako křesťani, jestli jsme křesťani, tak se stala v nás jedna základní fundamentální věc. Byli jsme osvobozeni. To je ten termín, který Pavel používal v té 8. kapitole. Vy jste byli osvobozeni k novému životu, ale nepoužijte svoji svobodu jako záminku pro tohle. A my jsme říkali jednu věc. My křesťani jsme byli osvobozeni. A v základě jako křesťani jsme byli osvobozeni od lásky k sobě, k tomu, aby jsme mohli milovat ostatní a Boha. Jedna základní věc, co se v nás stala, jestli jsme křesťani, byla změna lásky. A tohle jsme říkali už tisíckrát tady, říkali jsme, tohle je něco, co je potřeba, aby se nám vrylo do hlavy. Že základní věc, která dělá křesťana křesťanem, je ne to, že se mu změnila morálka, ne to, že se změnil, jak se oblíká, ne to, že se změnilo, jakou poslouchá hudbu, ale že se změnila jeho láska, že přestává milovat sám sebe a začíná milovat ostatní lidi a Boha. Protože tomu jsme říkali, tkví to, co Bible popisuje jako nový srdce. To Bible popisuje jako nový srdce. Změna naší lásky, změna orientace naší lásky, která už nejde do středu do mě, ale jde od středu k ostatním lidem a k Bohu. A kontext předchozích kapitol, v podstatě od té 8. kapitoly až sem, je ten, jak žijeme jako křesťani ve společenství. Jak žijeme jako křesťani ve společenství, protože realita toho, jestli jsme křesťani, je, že jsme nebyli zachráněni k tomu, aby jsme žili svoji víru doma sami, ale to, aby jsme ji žili ve společenství s dalšíma lidma. A protože žijeme s dalšíma lidma ve společenství, tak znamená, že hledáme způsoby, jak si navzájem sloužit, jak se navzájem milovat. A celá ta sekce o tom, že nám Bůh dává duchovní dar, je tahle. Vy patříte dohromady, proto Bůh dává rozmanitý duchovní dary, proto jeden nespolkl všechny, ale všichni z nás máme rozmanitý duchovní dary, aby jsme byli závislí jeden na druhým a dokázali si v lásce sloužit. To je důvod, to je proč jsme dostali vůbec ty duchovní dary, aby jsme si mohli navzájem sloužit darama, které jeden má, druhý nemá. A následující dva týdny, jak jsem řekl, budou primárně dva duchovní dary, protože o tom je 14. kapitola. Mluvení v jazycích a proroctví. A dneska začneme mluvením v jazycích. A možná bude dobrý, když přečteme prvních pět veršů té 14. kapitoly jako úvod do toho dneška. Pavel říká, usilujte o lásku, no možná lepší překlad by bylo následujte lásku, nebo utíkejte za láskou, možná. Usilujte o lásku a dychtěte po duchovních projevech. Nejvíce však, abyste prorokovali. Neboť kdo mluví jazykem,
nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. Nikdo mu nerozumí, duchem mluví tajemství. Kdo však prorokuje, mluví k lidem, k budování, pozbuzení a útěše. Kdo mluví jazykem, buduje sám sebe, ale kdo prorokuje, buduje církev. Chci, abyste všichni mluvili jazyky, avšak ještě více, abyste prorokovali. Kdo prorokuje, větší než ten, kdo mluví jazyky, leda, že by i vykládal, aby se budovala církev. To je ten kontext toho dneška. Pavel používá ten dar jazyků, o kterém se dneska budeme bavit, hlavně jako srovnání s tím, co je proroctví. Nicméně tahle kapitola dává největší popis toho, co vůbec dar jazyků je, proto budeme používat tuhle kapitolu k tomu, aby jsme tenhle dar vysvětlili. A než se začneme bavit vůbec o jazycích a proroctví a tady těchto zázračných darech, tak je potřeba říct následující. Dneska jsou v církvi dva hlavní proudy. V podstatě dva hlavní proudy, co se týče pochopení těchto darů, co se týče pochopení těchto zázračných darů, ať už je to zázračné mluvení v jazycích, ať už je to proroctví nebo uzdravování. Dva proudy. První proud je následující. První proud věřících křesťanů, kteří věří, že tyto dary už nejsou. Už přestali existovat. Přestali existovat pravděpodobně v prvním století našeho letopočtu, když byl dokončený kánon Nového zákona. Byly to dary, které byly dány v apoštolské době, hlavně pro rozmach evangelia, aby se evangelium rozšířilo co nejvíc skrze malou skupinu apoštolů a jejich následovníků. A říkají, tahle skupina říká, prorocký dary, dary jazyků, dary uzdravování, tam v tom smyslu, jak je popisuje Nový zákon, už nejsou, zanikly v prvním století. A v této kategorii jsou solidní věřící křesťani, jsou to lidi například hlavně kolem třeba Johna MacArthura, v něj máme tady komentáře k Novému zákonu. John MacArthur dokonce má přeloženou knihu v češtině, která se jmenuje Charismatici, která nějakým způsobem mluví o tady těchto věcech, možná nevím, jestli máme tady v knihovně, ale někdo ji tady určitě má, můžete si ji přečíst. A v tomhle proudu lidí, kteří věří, že tady tyhle zázračné dary zanikly, je i několik podproudů. A co je důležité možná říct i o tomhle proudu lidí, kteří věří, že tady tyhle dary zanikly v prvním století, je tohle. Většina z nich by neřeklo, že zázračné věci tohle způsobu se nemůžou stát. No, někde karikatura tady tohle proudu, že jen protože tady tyhle lidi věří, že uzdravení zaniklo, že proroctví zaniklo, že Bůh nemůže nikoho uzdravit, že už nikdy nikoho neuzdraví. Ale tohle je většina z nich, těchto lidí, co věří, že tyhle dary zanikly, by neřekli, že Bůh nemůže udělat žádný zázrak. Není to tak, že ty lidi nevěří, že Bůh nemůže zakročit nebo nemůže vyléčit, ale pro ně to znamená, že Bůh už nedává tohle jako obdarování lidem. A v tomhle proudu jsou taky úlety, kdy někteří tvrdí, že Bůh už žádný zázraky nikdy neudělá a nikdy nezakročí takým způsobem, jakým zakročoval v Novém zákoně. I takový lidi tam jsou. Používají třeba text 1. Korinským 13, který mluví o tom, že dary zaniknou, že ho můžeme přečíst. Ve srovnání s láskou, verš 8, to je 13. kapitola, to jsme měli minule, kde se říká, láska nikdy nezanikne, proroctví ta pominou, jazyky ty utichnou, poznání to pomine. Oni říkají, a tam je ještě napsaný dál, nebo jen částečně poznáváme, částečně produkujeme, když však přijde to, co je dokonalé, pomine to, co je částečné. A hodně z nich mluví o tom, že to, co je dokonalé, tak je Nový zákon, tak je Bible samotná, je kánon, a protože přišel kánon, protože přišla Bible, což je dokončený, uzavřený zjevení, tak tyhle věci zanikly. Ale problém s tímhle vysvětlením 1. Korinským 13, a oni nepoužívají 1. Korinským 13, ale tady tohle jenom příklad. Problém s tímhle v podstatě jsou hnedka ty další verše zatím, že jo, který ten text nemluví o Novém zákoně, že jo. Poslouchejte, když pak přijde to, co je dokonalé, pomíne to, co je částečné. Když jsem byl dítě, mluvil jsem jako dítě, smýšlel jsem jako dítě, uvažoval jsem jako dítě, když jsem se stal mužem, zanechal jsem dětinských věcí, neboť nyní vidíme v zrcadle zastřeně, potom však uvidíme tváří v tvář. Nyní poznáváme částečně, potom poznáme důkladně nebo plně, tak jak jsem byl taky sám poznán. Ale text nemluví o Novém zákoně, že jo? Já mám doma 25, možná 30 biblií a řeknu vám, že ještě nevidím tváři v tvář, ani nevidím plně. Tenhle text nemluví o příchodu Bible, ale o druhém příchodu Krista, kde uvidíme tváří v tvář, kde už nebude potřeba proroctví, kde už nebude potřeba jazyků. A s tím souvisí druhý proud.
Druhý proud je proud křesťanů, který tvrdí, že dary, ty zázrační dary, tak jak je nový zákon popisuje, tak pokračují. Nebyl žádný významný zlom mezi dobou apoštolů a naší, co se týče těchto obdarování a křesťané by měli očekávat a nejen očekávat, ale modlit se za tyhle duchovní dary nebo tyhle duchovní služby. Jo, v téhle kategorii jsou stejně tak solidní teologové, například, nebo solidní kazatelé, například možná znáte Johna Pipera, který je v téhle kategorii. A je plno dalších. Ale tenhle pohled, máme ten pohled, který říká, dary přestaly existovat, už zanikly, Bůh už takhle nedává lidem tyhle dary, to je jeden proud, druhý proud, ne, tyhle dary pokračují. A i tenhle proud, že dary pokračují, má své úlety. Že jo? Jako například, když někteří tvrdí, že ti, co nemluví v jazycích, nejsou pokřtěni Duchem svatým, nebo možná pravděpodobně ani Ducha svatýho nemají. Nebo říkají, jestli jsi opravdu věřící, tak musíš mít tady tohle, tenhle dar. To je taky blbost. Ale zneužití neznamená, že to nepokračuje. A my jako kostelinek, jako staršostvo, jsme v tomhle druhém proudu. Na kostelinek věříme, možná tohle řeknu první, nevěříme, že to je otázka zavřené ruky, věříme, že to je otázka otevřené ruky. Myslíme si, že v tomhle můžete mít svobodu věřit, čemu chcete. Zároveň my věříme, že dary Ducha svatého, tak jak jsou popsány v Novém zákoně, pokračují a není dobrý biblický důvod se domnívat, proč by pokračovat neměli. Není dobrý biblický důvod se domnívat, proč by pokračovat neměli. A neznamená to, že nevidíme zneužití těchto darů. Neznamená to, že nevidíme, když nějaký fanatik přijede prostě a udělá velkou konferenci, kde tam mlačí každýho, na kterého šáhne rukou. Ve skutečnosti ty lidi vůbec nikdy nebyli uzdravení a jsou i reportáž a studie o tom, že tady tohle je akorát davová psychóza a lidi si jenom myslí v té euforii, že to přestalo bolet, ale ve skutečnosti to za dva dny je zpátky. Že tohle nevidíme, nebo to neznamená, že nevidíme lidi, kteří zneužívají proroctví. Každý rok snad vidíme někoho, kdo jej předpovídá konec světa. No, teď to bylo kdy? Někdy v září, že jo, to mělo být. Minulý rok to taky bylo někdy v září, nebo zajímavý, že to je vždycky na podzim. Když lidi mají depresivní náladu, tak se tam tak hodí. Nebo že neuvidíme zneužívání jazyku. Ale zneužití neznamená, že to nepokračuje. Že jo, dar vyučování, který všichni věří, že existují, se taky zneužívá. Možná ještě víc. To, že existuje zneužití, neznamená, že ten dar samotný neexistuje. Ani to neznamená, že nevidíme roli apoštolů a zázraky, který skrze Bůh dělal jako něco, co nebylo nijak výjimečný. Bylo výjimečný. Apoštolé měli výjimečnou službu. A zároveň věříme, že dary, který Pavel popisuje pro normální církev, která jako tohle v Korintu, která má daleko od dokonalosti, takže v normálních církvích pokračují. A ten první verš v té 14. kapitole, než se dostaneme k těm jazykům, říká tohle. Usilujte o lásku, nebo následujte lásku. Tam je to spíš očividný. Za láskou už jdete. No, za láskou už jdete, následujte lásku. Dychtěte po duchovních projevech, nejvíce však, abyste prorokovali. Dychtěte po duchovních projevech, nejvíce však, abyste prorokovali. Dychtěte po tom, aby ve vás Duch svatý projevil nějakým způsobem svoji moc, nejlíp, když je to pro budování církve. Způsobem, jakým je například proroctví. To je... A řeknu vám tohle. A možná tady tohle, tenhle dnešek a možná ten příští týden nebude nějaký extra praktický, protože my všichni tady nemluvíme v jazycích, ale zároveň je potřeba, aby jsme se o tom bavili, protože budete potkávat lidi, kteří budou mít na to různý názory. A řeknu vám jedno, když vám někdo řekne, že dary už ustaly, že mluvení v jazycích už není, že proroctví už není, tak chci, abyste v sobě měli jednu věc. Tohle, co Pavel říká v prvním verši, dychtěte po duchovních projevech, nejvíce však, abyste prorokovali, je biblický imperativ. Neboli je to biblický přikázání. To je příkaz. A abychom neuposlechli, tohle je něco, co můžete říct, abych neuposlechl biblický příkaz, tak potřebuji hodně dobrý biblický vysvětlení, proč bych ho neměl uposlechnout. Když za vám někdo přijde a řekne,
Dary proroctví už neexistuje, protože si myslím, že kanon byl zavřený a to a jsou tady falešní proroci. To není biblický důkaz, to je jeho osobní zkušenost nebo jeho osobní názor. Ty po mně chceš, když mě někdo za mě přijde a řekne, že se nemám modlit, abych měl proroctví, abych neměl tady tenhle dar, tak já řeknu, ty po mně chceš, abych neuposlechnul to, co po mně nový zákon žádá. Proto to tvoje vysvětlení musí být extrémně dobře biblicky podložený, abych tohle neuposlechl. Na tím přemýšlejte. Ok, pojďme si udělat pár poznámek o tom, co jsou jazyky, nebo co je dar jazyku. A znovu říkám, tohle není proto, že teďka najednou po tomhle kázání všichni začne mluvit v jazycích, nebo prostě tady přijde nějaké osvícení, ale je potřeba, abychom věděli, co to je, abychom dokázali rozlišovat, aby jsme nebyli hloupí křesťani, aby jsme měli na to nějaký názor. A dneska budu mít 7 bodů, no uvidím, o tom, co je a co není mluvení v jazycích. O tom, co je a není mluvení v jazycích. Jestli si píšete poznámky, 7 bodů bude. A možná se mě na to můžete pak zeptat, jestli fakt bylo 7. Většinou, když jsem řekl, že bude víc bodů jak 4, tak většinou to nebylo úplně přesně. První bod. Dar jazyků je speciální forma modlitby. Dar jazyků je speciální forma modlitby. Dar jazyků nemá primárně misijní účel. No, někdy někteří lidi, nejspíš kvůli tomu, jak se dar jazyku požádne, že ho většinou vidíme v nějakých ulitlých charismatických shromáždění, kde lidi brblají a je to fakt divný a nechceme s tím mít společného, tak říkají, ve skutečnosti dar jazyků je jako když misionář do Afriky a je tam nějaké, je tam třeba v Zimbabwe nebo v nějaké takové zemi a aniž by znali jich řeč, tak začne mluvit řečí, kterou všichni ti lidi rozumí a vysvětlím evangelium a všichni to tam pochopí a tohle dar jazyku. Protože to není to drmolení, není to takový to hrozný, co probíhá na těch ulitlých charismatických shromážděních. To je ve skutečnosti, když dostaneš nějakou řeč, třeba africkou a dokážeš to použít takhle pro misijní účel. Mormoni se například si myslí, že dar jazyku je, že přijde do cizí země a rychle se naučí tu řeč. Taky neříkají lidem, že tráví 7 hodin denně, aby si tu řeč učili. Oni říkají, tohle je dar jazyku. A tohle není dar jazyku. Neznamená to, že to Bůh zázračně nedělá, že nedává misionářům schopnost mluvit způsobem, že mu v Africe rozumí evangelium. Vůbec není nic proti tomu. Ale dar jazyků primárně bez interpretace nebo bez výkladu není zamířen na lidi, ale na Boha. Proto v Korinským 14 Pavel říká tohle. Neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nejbrž k Bohu. Co jasný. Neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. Nikdo mu nerozumí, duchem mluví tajemství. No, to je ten verš 2. Neboť kdo mluví jazykem, nemluví k lidem, nemluví k lidem. To, co lidi popisují, co se děje v Africe, má opačný efekt. Mluví k lidem a všichni mu rozumí. Že to je ten princip toho. A zároveň proto, aby mluvení v jazycích, a zvlášť to používají lidi, kteří říkají, že dar jazyku skončil, že to, co je v těch charismatických shromážděních, to je ulitlost, říkají, ve skutečnosti dar jazyku je, že když začneš mluvit jazykem, reálným jazykem, kterýmu všichni ostatní rozumí, používají jeden příklad z Bible, což Skutky 2. A můžete se tam klidně se mnou točit, protože tam je zajímavá pasáž. Ve Skutcích 2, jestli máte český studijní překlad, tak ten Skutky 2 začátek má nadpis Příchod Ducha Svatého. A ve Skutcích 2 máme událost, která se říká Letnice. Máme tam první událost, kde Bůh poslal Ducha Svatého na své učedníky, na svou církev, Duch Svatý Ježíš Kristus už odešel, Duch Svatý přichází a to se speciálně, unikátně projeví. Já přečtu ten text, což je verš 1 až 13.
Když nastal den letnic, čili máme Ježíš umřel, Ježíš byl vzkříšený, Ježíš je v nebi, sedí po pravici Otce, církev je shromážděná, bojí se v podstatě cokoliv udělat, jsou někde na půdě, jsou někde v nějakém domě. A kapitola druhá začíná. Když nastal den letnic, byli všichni spolu na jednom místě. Náhle se ozval zvuk z nebe, jako když se žene prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli. A ukázali se jim jazyky jakoby z ohně, které se rozdělovaly a na každém z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, tak, jak jim Duch dával promlouvat. V Jeruzalémě pobývali Židé, zbožní muži ze všech národů, které jsou pod nebem. A když se ozval ten zvuk, sešlo se mnoho lidí a byli zmateni, protože každý z nich je slyšel mluvit svou vlastní řečí. Všichni byli ohromeni a udiveni, říkali, hle, což nejsou všichni ti, kteří tu mluví Galilejci? Jak to, že každý z nás slyší svůj vlastní jazyk, ve kterém jsme se narodili? Partové, Médové, Elamité, obyvatele Mezopotánie, Judska, Kapadokie, Pontu, Ázie, Frigie, Pamfílie, Egypta, oblasti Libie, Ukyrény, návštěvníci z Říma, Židé i proselité, Kréťané, Arabové, všichni slyšíme mluvit naším jazyky veliké věci boží. Všichni z toho byli ohromeni a zmateni a jeden druhému říkal, co to má znamenat. A jiní se posmívali a říkali, jsou opilí. A někteří lidi vezmou tenhle text, co se týče mluvení v jazycích, a říkají, tady máme případ, kdy apoštolové mluví v jazycích a lidi kolem rozumí to, co se děje. A protože dnes, když se podíváme na lidi, kteří mluví v jazycích, tohle se vůbec neděje, nikdo neví, co se děje, tak to není dar jazyku. A řeknu jednu věc, která možná bude kontroverzní. To, co se děje ve Skutcích 2, není popsaný jako dar jazyku. Je to unikátní projev Ducha Svatého, který nám neříká, jak tenhle dar funguje. Stejně tak, jako neočekáváme, že když někdo začne mluvit v jazycích, tak se nad ním ukáže ohnivý jazyk. To je unikátní projev Ducha Svatého, první projev Ducha Svatého, který se projevil tady tou zázračnou událostí. Proto Skutky 2 jsou unikátní událost, která se neopakuje, nebo nevidíme, že se opakuje. Naopak Pavel říká, že ten dar funguje jinak. A kdyby to byl ten dar jazyků, tak možná zázračnější bylo, že všem nevěřícím lidem okolo dal Bůh dar interpretace, aby to pochopili. Protože Pavel říká, že bez daru interpretace to nikdo nemůže pochopit. Čili máme možnost, buď to je ten dar jazyků a všichni nevěřící dostali najednou dar Ducha Svatého, aby to dokázali interpretovat. Nebo možná to není ten dar jazyku, protože to Bible tomu ani tak neříká, jenom protože to používá stejný slovo jazyky. Napak Petr, to, co se stalo v následujícím verši, v 14, Petr se postavil spolu s 11, pozvil svůj hlas a přímo k ním promluvil. Muži judští a všichni obyvatelé Jeruzaléma, toto ať je vám známo. Vyslechněte pozorně má slova, tito lidé nejsou opilí, jak se domníváte, vždyť je 9 hodin ráno. Ale toto je to, co je zřečeno skrze proroka Joela. Dnes už bychom takový příklad použít nemohli. I stane se v posledních dnech, praví Bůh, že vylej svého ducha na každé tělo, vaše synové a vaše dcery budou prorokovat, vaši mladíci budou mít vidění a vaši starci budou mívat sny. I na své otroky a na své otrokyně v oněch dnech vylej svého ducha a budou prorokovat. Petr, co se děje, tady spojuje s proroctvím, ne s mluvením v jazyky. To, co se tam dělo ve Skutcích 2, byl speciální projev Ducha Svatého, unikátní, který se neopakuje a má to, co dělat víc s proroctvím, než mluvením v jazycích. Dar jazyků je primárně forma komunikace s Bohem, ne s lidmi. První věc. Trochu další. Dar jazyků je speciální forma modlitby. Druhá věc s tím souvisí. Dar jazyků je soukromá forma modlitby. Dar jazyků je soukromá forma modlitby. Pavel říká v Korinským 14, že tento dar, který dává Bůh, mluvení v jazycích, je unikátní v tom, že buduje to, kdo ten dar má. Víc než to, kdo sedí vedle. Proto není určen, Pavel říká, aby byl praktikován ve společenství, kde by to k budování nebylo. A v tom verši 19 říká tohle. 14.19. Nebo 14.18. Děkuji Bohu, že mluvím jazyky více než vy všichni.
Ale v církvi, abych poučil i druhé, chci raději promluvit 5 slov svou myslí, než 10 000 slov v jazyku. 10 000 slov je vřešně eufemismus pro nekonečno. Očividná otázka, jestli to Pavel nedělá v církvi, tak kde to dělá? V soukromí. Kontext 14. kapitoly, ve které jsme, a ty předchozí kapitoly, společný shromáždění, kde mají přednost obdarování, které budou bezprostředně budovat další lidi. A jazyky, jestli někdo nevyloží, tak nejsou k bezprostřednímu budování církve, ale spíše vedou ke zmatku, Pavel říká v této kapitole. A ta pointa není v tom říct, Pavlova celá pointa není v tom říct, mluvit jazyky je na nic. Že jo, naopak říká, já děkuju Bohu, že mluvím víc než všichni ostatní. Ale to, co se děje ve shromáždění, my musíme brát ohled na ostatní lidi. Například já si fakt vážím daru, když má někdo dar, kde uklízí. Já ho nemám. Doufám, že moje děti ho budou mít. Ale neznamená, že abychom ten dar strašně praktikovali, že při tom, co tady budu mluvit, by tady někdo měl lítat s vysavačem. Protože ne, my tady praktikujeme všechny dary. Protože účel toho shromáždění, aby jsme se navzájem budovali, aby tady fungovalo vyučování, aby jsme navzájem poznali, kdo je Bůh. A když tady bude lítat někdo s vysavačem, tak to nestane. A je důležité, aby tady někdo lítal s vysavačem hodinu potom, co skončíme, ale ne teď. A Pavlova pointa není tenhle dar k ničemu, ale tenhle dar se má správně používat. Tohle je forma soukromé modlitby. Proto ji mají křesťané praktikovat v soukromí, protože ve skutečnosti, když je bez výkladu, tak nebude ostatní, ale je spíš ke zmatku. To, že má nebo nemá být praktikovaný ve společenství, neznamená, že není dar pro církev dobré. Je dobrý, protože buduje jednotlivce a církev je složená z jednotlivců a i má potenciál s výkladem budovat všechny. Ale obecně ten dar nemá být praktikovaný bez výkladu ve společenství, ale v osobní soukromé modlitbě. 3. bod, který trochu vyplývá z toho, co jsme se bavili předtím. Dar jazyků není dar cizí lidské řeči. Dar jazyků není dar cizí lidské řeči. Někdy se dar jazyků odmítají kvůli následujícímu argumentu. Podobný argument jako na začátku. Dar jazyků je dar cizí lidské řeči. Jestli ho máš, tak akorát mluvíš cizí řeči, které sám nerozumíš, ale která existuje na zemi. Třeba francouzsky. A protože tadyhle lidi říkají, já slyšel jsem ten argument, protože jsme lidi poslouchali mluvit v jazycích a lingvisticky jsme studovali to, co říkají a nepodobá se to, nemá to strukturu, žádné známé řeči, proto je to fake a blábol, co oni říkají. Protože to není žádná cizí lidská řeč a dar jazyků ve skutečnosti dar cizí lidské řeči. Ale Bible nepopisuje dar jazyku jako dar cizí lidské řeči. Jestli mluvíš v jazycích, a možná to nevíte, ale tady jsou lidi, kteří minimálně tvrdí, že mluví v jazycích. Jestli mluvíš v jazycích, tak nemluvíš prostě německy, akorát tomu nerozumíš. Nemluvíš lidským známým jazykem. 2 argumenty z toho textu. Za prvé, jazyk má svůj původ v Duchu Svatém, ne v nás. Nemá svůj původ v naší tvořivé mysli. Pavlův argument je, že to, co se děje, to je v 12. kapitole projev ducha. Každý mu dál byl dán projev ducha ke společnému užitku. Pak následně říká, mluví o daru v jazycích. To je projev Ducha Svatého, ne naší lidskosti. A ještě říká ve 14. verši v kapitole 14. Nebo když se modlím jazykem, můj duch se modlí, avšak má mysl je bez užitku. To je speciální forma řeči mluvy, která není lidská, ale duchovní. A další argument je následující. První, druhý argument je následující. Skutečnost, že existuje dar Ducha Svatého, kterému se říká výklad jazyku, ukazuje na to, že dar jazyku není lidská řeč.
Pavel říká, každému je, to je 12. kapitola, verš 7, každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu, neboť jednomu je skrze ducha dáváno slovo moudrosti, jinému podle téhož ducha slovo poznání, dalšímu víra v témž duchu, jinému dary uzdravování v témž duchu, jinému působení mocných činů, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, dalšímu druhý jazyku, jinému pak výklad jazyku. Výklad jazyku, vyloženě nejenom výklad, výklad jazyku je speciální obdarování Ducha Svatého. Řekněme, že mluvíte v jazycích, ale ve skutečnosti mluvíte francouzsky. A já umím francouzsky, protože jsem se ve škole náhodou francouzsky učil. Takže můžu vyložit to, co říkáte. Znamená to, že jsem v sobě vypracoval dar Ducha Svatého výkladu? Ta pointa je, že nikdo nemůže rozumět tomu, co říkáš, bez toho, aniž by byl speciálně obdarován Duchem Svatým, aby to vyložil, protože nemluvíš v žádné známé řeči. To je ta pointa, Pavla. Proto dar jazyku není jenom lidská řeč, proto nemluvíš španělsky, francouzsky, německy, afrikánsky. Nemluvíš cizí lidskou řečí, protože na výklad není potřeba překladatele, ale speciálně obdarovaného člověka, který to může vyložit, proto se nepřekládá, ale vykládá. Speciální obdarování není, že ses narodil ve specifické zemi, kde se tak mluví. A ten dar jazyku, který někteří z vás máte, nebo budete mít, bude vypadat divně. Bude vypadat divně, proto Pavel říká, když přijde někdo nevěřící mezi vás, to je ten argument druhé poloviny téhle kapitoly, když přijde někdo nevěřící mezi vás a vy budete mluvit tímhle jazykem, což pak si nebude myslet, že jste se zbláznili? Já nevím, jestli si Colson, jenom protože mi nerozumí, teďka myslí, že jsem se zbláznil. Pravděpodobně ne, protože rozumí, že to, co já říkám, je v cizí řeči. Ale dar jazyku má takový efekt. Se budou myslet, že jste blázni. Jen protože vypadáte divně, neznamená, že to je špatně. Čtvrtý bod. Dar jazyků není prázdná řeč bez obsahu. Dar jazyků není prázdná řeč bez obsahu. Mluvení v jazycích, i když tomu nerozumí ti, co mluví, tak není jen prázdný blábolení, i když tak může znít, tak není jen prázdný blábolení bez obsahu. Pavel říká, že ta řeč má obsah. Říká dokonce, že duchem, i když nerozumím, tak duchem mluvím tajemství. Či říká, že tomu minimálně Bůh rozumí. A za druhé skutečnost, že tady tenhle dar jde vyložit, že někdo může tohle, co říkám, vyložit, tak ukazuje na to, že tady tahle řeč má obsah. Čili když někdo mluví v jazycích, tak nejenom nějak prostě blábolí a je to jenom tak, aby se odreagoval v té modlitbě a prostě aby něco řekl, ale ve skutečnosti říká něco, co má obsah, i když tomu sám nerozumí. Pavel říká, mluví tajemství a bylo by to k budování církve, kdyby to někdo vyložil. Protože to pravděpodobně je závažná věc, nějaká, které Bůh rozumí a ne on sám. To je docela jasný argument. Pátý bod. Dar jazyků nemají všichni. Dar jazyků nemají všichni. Někdy budete mít příležitost potkat křesťany. A v uvozovkách křesťany někdy. Takže se vám budu snažit namluvit, že jestli nemáte v sobě dar jazyků, tak ve skutečnosti nejste, oni použijí termín pokřtění Duchem Svatým, pochybují, jestli ve vás Duch Svatý vůbec je, jestli vás působí. Zaprvé křest Duchem Svatým a tohle, jestli budete tady v těle okruzí, kde tenhle dar je aktivní, nebo velice aktivní, nebo zneužívaný, tak tohle uslyšíte často, tenhle termín. Křest Duchem Svatým není unikátní věc, která se stane jen některým křesťanům. Křest Duchem Svatým není unikátní věc, která se stane jen některým křesťanům. Dar Ducha Svatého není unikátní věc, kterou mají jen někteří křesťani. Všichni křesťani jsou pokřtěni Duchem Svatým. Všichni křesťani jsou pokřtěni Duchem Svatým. To je křesťanem, jak se křesťanem staneš. Že Duch Svatý stoupí do tebe a změní tvoje srdce. To je to, o čem jsme mluvili. Změní tu lásku. Pavel v Římanům 8:9 říká tohle.
Římanům 8:9. Vy však nejste v těle, ale v duchu, pokud ve vás v skutku duch Boží přebývá. Jestliže však někdo nemá Kristova ducha, ten není jeho. Hej? Ten rozdíl, který Bible dělá, je máš ducha, patříš Bohu, nemáš ducha, nepatříš Bohu. Ne. Patříš Bohu a možná máš ducha a možná ho nemáš. Buď ho máš, nebo nemáš. Buď patříš Bohu, nebo nepatříš Bohu. A někteří lidi vezmou text. A proč tohle říkám? Proč to říkám někteří lidi a proč říkám někteří věřící? Je protože s tímhle se budete setkávat. Tohle je plný internet, tohle jsou plný církve dneska. A je důležité to rozlišovat a pochopit, aby jsme stali na biblickém základu. Někteří vezmou text jako Skutky 19. Můžete tam klidně otočit. A použijí ho jako nějakou normativní zkušenost, která má být v životě všech křesťanů. To přeštu, to je 7 veršů prvních. Pavel v Efezu. Stalo se, když byl Apolos v Korintě, prošel Pavel hornatým vnitrozemím, přišel do Efezu a tam nalezl nějaké učedníky. Řekl jim, přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Oni mu odpověděli, ne, vždyť jsme ani neslyšeli, že je Duch Svatý. Tohle jsou učedníci v širokém slova smyslu. Nejsou učedníci, jsou křesťani. Za chvilku se dozvíme, čí jsou učedníci. Řekl, jak se tady byli pokřtěni? Oni řekli Janovým křtem. Jsou učedníci Jana Křtitele. Pavel řekl, Jan křtil křtem pokání a říkal lidu, aby uvěřili v toho, který přijde po něm, to je Ježíše. Když to uslyšeli, dali se pokřtit ve jméno Pána Ježíše. A když na ně Pavel vložil ruce, přišel na ně Duch Svatý, oni mluvili jazyky a prorokovali. Těch mužů bylo asi 12. A někteří vezmou tenhle text a říkají, vidíte, když někdo doopravdy přijme Ducha Svatého, tak se to projeví tím, že začne mluvit v jazycích a dokonce prorokovat. A jestli ty nemluvíš v jazycích, tak na tebe ještě Duch Svatý nepřišel a ještě jsi jim nebyl pokřtěn. Za prvé, tenhle text nepopisuje věřící, kteří přijmuli dar Ducha Svatého. Tady Pavel Lukáš, který píše Skutky, říká, že jsou pokřtěni Janovým křtem, který byl na znamení pokání a očekávání někoho většího, který přijde po Janovi. Oni říkají, my ani nevíme, kdo je Duch Svatý, oni neznají Boha. A neví, kdo je Ježíš, tohle nejsou věřící. Oni uvěří v tom momentě, když jim Pavel zvěstuje evangelium, tak uvěří. Čili my nemáme příklad věřících, kteří jsou potom speciálně obdarovaní Duchem Svatým, máme příklad nevěřících, kteří se stanou věřícíma. První významná věc. A za druhé, tohle je vyprávění. A tohle vám pomůže číst Bibli. Vyprávění, což jsou skutky například, je vyprávění, co se stalo, je deskriptivní text, ne preskriptivní text. Co to znamená? Znamená to, že vyprávění nám neříká, co se musí pokaždé stát, ale říká nám, co se jednou stalo a může stát. Vyprávění jako evangelia, když v něm nejsou vložené příkazy pro církev, nám neříká, co se musí pokaždé stát, ale co se jednou stalo a může stát. Cílem toho textu není říct, a takhle je to s každým, kdo uvěří. Cílem toho textu není, a takhle je to s každým, kdo uvěří. Ve skutcích uvěřilo plno lidí a vůbec se to neprojevilo takhle. Teď tohle, takhle se to jednou stalo, takhle Duch Svatý se jednou projevil a může se to stát, někdy znovu, může to stát, když tady někdo uvěří, že začne mluvit v jazycích nebo že začne prorokovat, ale nemusíte se to stát. To je jako když je předchozích verších v 18. kapitole je příběh o tom, kde Pavel mluví, Pavel má kázání, je to tak dlouhý, že tam týpek sedí v okně a usne a spadne z okna. Fakt srandovní, mluví a ta vložně ten text říká, že to jde do večera, do večerní hodiny, nebo tak nějak je to napsaný. A borec sedí v okně, usne a spadne z okna a umře. Vloženě Pavel kázání zabilo nějakého kluka, který to nemohl vydržet už. A on opak vzkřísí. A ta aplikace není. Sedíte si do okna, když spadnete, tak vás Bůh zachrání. Protože to je deskriptivní text toho, co se jednou stalo, neznamená, že to bude opakovat. To nemůžeme vyložit a takhle je to s každým, kdo spadne z okna. Pavel říká v 1. Korintským 12.
v tom kontextu, který jsme měli, neboť v jednom duchu jsme my všichni byli pokřtěni v jedno tělo. V jednom duchu jsme my všichni byli pokřtěni v jedno tělo, ať Židé nebo Řekové, ať otroci nebo svobodní, všichni jsme z jednoho ducha dostali napít, všichni. Všichni jsme pokřtěni v jednom duchu s velkým D. A ten se projevuje různě v různých lidech. Že jo? Každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu. Jednomu je skrz ducha dáváno slovo moudrosti. Jednomu slovo poznání, dalšímu víra v témž duchu, jinému uzdravování v témž duchu, jinému působení mocných činů v témž duchu, jinému proroctví, jinému rozlišování duchu, dalšímu druhý jazyku, jinému pak výklad jazyku. Každému je dáván projev stejného ducha, kterého sdílíme všichni. Takže jedni mají na tisícinu ducha, jedni mají prostě setinu ducha, ten má víc, ten je víc pokřtěný, ten je jenom tenhle pokřtěný, ne, všichni jsme pokřtěni v jednom duchu, všichni máme ducha, každý z nás má jiný projev ducha. To je ta pointa. Naopak největší lidi v historii církve neměli dar jazyku. Martin Luther neměl dar jazyku, Jan Calvin neměl dar jazyku, ani proroctví. Calvin mě ani nevěřil, že pokračuje, Luther o tom pochyboval. Ne všichni mají dar jazyku. Dar jazyku je projev ducha, který ho máme všichni. 6. 7. bod, asi pojedu rychlejc. 6. bod. Dar jazyku není znakem duchovní nadřazenosti. Možná souvisí s tímhle, co jsem říkal, tak to nebudu moc rozpitvávat. Nebo větší přítomnosti ducha svatýho. Naopak říká Pavel, naopak ve shromáždění bude daleko víc proroctví. Říká dokonce, je větší ten, kdo prorokuje, než ten, kdo mluví v jazycích. Nevěřte lidem, kteří vám říkají, protože nemluvíš v jazycích, tak já jsem duchovnější než ty. Je říkat, protože já vysávám na kostel, tak jsem duchovnější než ty. Jsme stejně duchovní, sorry. 7. bod. To už jenom zmíním. Dar jazyku vyžaduje osobní disciplínu. Dar jazyku vyžaduje velkou osobní disciplinu, kde ten dar praktikujeme v soukromí, bez toho, když není ten, kdo by to vyložil, tak se nemá projevat v církvi nahlas, protože působí víc ke zmatku než budování. Zároveň tady tohle celý neznamená, můžete mi někdo dát vodu? Zároveň tohle neznamená, že hřešíme pokaždé, když nás někdo mluví, když nás někdo slyší mluvit v jazycích. Ten dar můžete praktikovat před ostatníma lidma. Například ve skupince si myslím, že je dobrý prostředí. Není to tak, že jak se opovážil před náma mluvit v jazycích. Jak poznáme, že má někdo dar výkladu, když v životě nikdy neslyšel mluvit v jazycích nikoho? Ta aplikace není, hej, jestli zmíníš dar jazyku, tak seš církevní kázni. Ta aplikace je, že to, co se děje ve společném shromáždění, na co máme čas, když se společně shromážďujeme, tak by tady neměl mít zmatek, neměl by někdo mluvit v jazycích, když není výklad, protože to bude působit ke zmatku, k tomu, když vyloženě říká nevěřící přijdou, tak si budou myslet, že jsou blázni, že jste blázni. A neznamená to, že ten dar jazyků nemůžete praktikovat v úzké skupince nebo s dalšíma lidma. Naopak, myslím, že v úzké skupince to může víc fungovat pozbuzení, za mě se lidi modlili v jazycích. A nebyli to hlupáci nějací, kteří někomu nalitli, že mluvení v jazycích je velký duchovní dar. Ten kamarád, který se za mě modlil v jazycích, například teďka dokončil doktorát v Cambridge, kde studoval řecký manuskripty. V týdnu jsem mu i znovu psal, jestli tomu pořád věří, jestli pořád mluví v jazycích, pořád to tak je. Můžete se modlit za ostatní lidi v jazycích, když jste spolu s ním, řekněte jim to, nebafněte na něj s tím, ale zároveň neznamená, že to nikdy před nikým nemůžete. A teď, konec. Jo, poslední věci. Teď co s tím? A tohle řeknu i o proroctví příští týden budeme se bavit o proroctví. Co je proroctví? Co znamená, že někdo prorokuje, co znamená, že někdo dostává zjevení, jak to funguje s tím, že věříme, že Bible je uzavřený kánon, jak může někdo dostat proroctví a zároveň můžeme věřit, že Bible má větší autoritu než to proroctví, to se budeme bavit příští týden. Ale co řeknu dnes, řeknu i příští týden, nebo myslím i pro další týden.
na kostel jinak. Chceme být bezpečným místem, který nestojí v cestě pravýmu obdarování. Na kostel jinak. My chceme být bezpečným místem, který nestojí v cestě pravýmu obdarování ani jazykům, ani proroctví. Ani jazykům, ani proroctví. Chceme být biblickým místem, kde jsou tyhle dary praktikovány tak, jak mají praktikovány být pro budování ostatních, usvědčení nevěřících, podřízeny písmu jako své největší autoritě, ale nechceme být místem, kde není bezpečný tady tyhle dary praktikovat. A já vím, že tady jsou lidi, kteří si myslí, že tenhle dar mají, nebo mají, a jestli ten dar máte, někteří z vás si myslíte, že ten dar máte, že se, když se někdy ponoříte do modlitby, tak začnete mluvit jazykem, který sami nerozumíte, že Duch Svatý ve vás tady tenhle projev dělá, tak se to nestyďte. A mluvte o tom s dalšíma lidma. Pavel se za to taky nestydí, on říká naopak, já děkuji Bohu, že mluvím v jazycích víc než všichni dohromady. On se za to staví vyloženě. Sdílejte s ostatníma vaši zkušenost. Když za vám někdo přijde, a vy co nemluvíte v jazycích? Já taky nemluvím v jazycích. Nemějme pohrdavý postoj, ale snažme se porozumět tomu, jak Bůh unikátně obdarová jiný lidi než my. I způsobem, který se nám zdá divný. Protože tím, že následujeme Krista, tak první, co chceme, aby řídilo všechny naše obdarování, včetně jazyků, proroctví, vysavače, cokoliv, tak je naše láska k ostatním lidem a k Bohu. Jste jako Duch Svatý, ten projev, který máte v sobě, i ten dar jazyků, je projev stejného ducha, který byl v Kristu. Stejného ducha. A my, protože následujeme Krista, tak věříme, že Ježíš Kristus byl naplněn Duchem Svatým. Mimochodem Lukášovo evangelium, když budete chtít studovat být naplněn Duchem Svatým, tak studujte Lukášovo evangelium, který mluví o tom, jak Ježíš neustále je naplňován Duchem Svatým. Protože následujeme Krista, který byl naplněn Duchem Svatým, tak my vidíme, kam to jeho naplnění vedlo. Na kříž. Kde zemřel za své nepřátele, aby z nich udělal přátele. V lásce. K největšímu aktu lásky. Jeho naplnění duchem, všechno naplnění duchem, který měl, ho vedlo, aby zemřel za ostatní. Proto to, co kontroluje, to, co ovlivňuje všechny naše činy, všechny naše projevy ducha, který máme, ať už je to proroctví, mluvení v jazycích, uzdravení, pohostinnost, vyučování, všechny tady tyhle věci, plno dalších, evangelizace, tak je podřízený naší nové lásce, našemu novému srdci, který dělá přesně ten stejný duch, který v nás dělá ty projevy. A proto Pavel mluví o jazycích tak, jak mluví. Jazyk byl dán specifickým lidem, aby byli budováni sami pomocí tohoto intimního jazyka v modlitbě. A jestli nemají interpretaci, jestli nemají výklad a nemůžou říct, o čem mluví ostatním lidem, tak by to měli praktikovat doma, v soukromí, protože tím nebudou sloužit dalším. Protože to, co nás ovládá nyní, je láska k ostatním. Ne naše arogance, já mluvím v jazycích a ty ne, a já teďka ukážu, jak jsem duchovnější než ty. Ale zároveň nás, kteří nejsme obdarovaní tímhle darem, nevede stejně tak arogance, ale láska k těm lidem, kteří mluví v jazycích. My chceme, aby ten dar praktikovali. My chceme, aby ten dar praktikovali. Proč? Protože to je projev ducha ke společným užitku. Protože nakonec ten dar bude sloužit ke společným užitku. Možná ne při shromáždění, o kterém Pavel mluví ve 14. kapitole, ale přece my říkáme, že jsme zdravá církev, která chce zakládat zdraví církve a ty naše identity v tom jsou o tom, že jsme zdravou církví, když jsou jednotlivci zdraví. A my věříme, když budou budováni jednotlivci, tak bude budována církev. Když jednotlivci, když vy jednotlivě doma
proto říkám, abyste četli Bibli doma v soukromí, abyste se modlili v soukromí. Když budou jednotlivci doma budováni v lásce, v poznání Boha, ze vztahu s Bohem, tak bude růst církev jako společenství, protože to je bude, to, jak jsou budování doma, je vede k tomu, jak jsou, jak v lásce zachází a slouží ostatním lidem. Proto my podporujeme tady tenhle dar, proto my říkáme, mluvte v jazycích doma, co můžete, se tím buduje váš tak s Bohem. Proto není prostor k hrdosti ani na jedné straně. Ani na straně toho, kdo mluví v jazycích, ani na straně toho, kdo nemluví v jazycích a myslí si, že to je divný tak mluvit. Protože tomu nerozumí. Díky za to, že jsi aktivní v církvi. Že tady to, co tady děláme, nestojí jen na našem přirozeném obdarování nebo talentu, ale může to stát na nadpřirozeném obdarování a talentu, který jde z tebe a ne z nás. A díky, že nám tady tímhle připomíná, že se nás neopustil, že tvoje srdce je v tom, aby tady tato církev byla budovaná, protože Duch Svatý tady funguje, je aktivní a tě možná dneska prosím za to, aby si setřel hrdost z našich srdcí, aby ji zlomil v tom, jak možná pohrdáme některým obdarováním, možná pohrdáme proroctvím nebo jazyky nebo čímkoliv. Tě prosím za vážnost vůči tady těmhle věcem, za pozbuzení pro lidi, kteří je mají, za moudrost tomu, aby jsme tady tyhle dary zkoumali biblicky, aby jsme byli biblicky podřízení tvé už zjevené vůli, aby jsme tím mohli testovat, co teprve se skrze lidi zjevuje. A zároveň tě prosím, aby naše společenství bylo společenstvím, kde je bezpečný praktikovat dary, jak ty chceš. S tou myslou, aby se nakonec budovala tahle církev způsobem, jak ty chceš, ne jak chceme, jenom my. Amen.